Dámy a pánové, po více jak roce je tady další video z fotbalového dobyvatele. Předchozí video, ve kterém jsme zjišťovali, který klub ovládne celou Evropu, je nejúspěšnější na mém kanále, takže se na něho rozhodně taktéž podívejte. Dneska tady každopádně nemáme kluby, ale národní týmy. Tohle jsou všechny státy, které mají v IFC 24 národní tým, no a my dneska zjistíme, který z nich ovládne celou Evropu. Bude to fungovat jednoduše a naprosto stejně jako v minulém videu. Nejprve si roztočíme kolo štěstí, ve kterém nám padne, který tým bude útočit. Poté tady roztočíme šipku, kterým směrem to bude. A následně se tyhle dva týmy utkají v simulaci, kde zjistíme, který tým teda zabírá území toho druhého. V minulém videu taktéž vítězný tým dostal nejlepšího hráče z toho poraženého týmu. Každopádně mezi národňákama žádné přestupy logicky dělat nejdou, takže tenhle dobyvatel bude celý odehraný s národňákama, které jsou aktuálně v IFC 24. Zároveň jsou tady opět nějaká bílá místa, což jsou logicky státy, které nemají svůj národňák ve hře, takže pokud si nějaký tým vytočí, že bude útočit na prázdné území, tak ho automaticky zabírá. Myslím si, že už není potřeba to nějak nadále vysvětlovat, no a můžeme teda oficiálně poprvé zatočit s kolem, kde nám teda určí, že jako první útočící tým bude Belgie. A Belgie to samozřejmě nemá vůbec jednoduché, protože je tady v obležení docela velkých fotbalových velmocí. Tak se pojďme podívat, kterým směrem to bude. A bude to teda na severovýchod, kde se utkají s Nizozemskem. A jako prvním vítězem se stane Nizozemsko, které poráží Belgii 2-1. Pro Belgii teda velmi brzký konec. No pojďme teda roztočit kolo znovu. A teď tady budeme mít Itálii, která když bude útočit víceméně kamkoliv na sever, tak se vyhne nějakému souboji a zabere si nějaké území zadarmo. Pojďme se teda podívat, kterým směrem to bude. Na jich teda útočit nemůže, takže zatočíme znovu. A na druhý pokus tady máme západ, takže Itálie se utká s Francií. A vítězně z tohoto zápasu vzešla Francie, která udolala Itálii až v prodloužení. Giroud ve 118. minutě rozhodl o tom, že Francie stále žije. Francie se teda rozšiřuje na Apeninský poloostrov, no a najednou disponuje jednoznačně největším územím. Zatím to teda týmům, co útočili, moc nevyšlo, tak uvidíme, kdo bude třetí v pořadí. A teď to bude Skotsko, které má teda docela dost týmů na výběr, může útočit vlastně na téměř kohokoliv z Velké Británie, potom je tam Island, Skandinávie, taktéž Nizozemsko, takže opravdu Skotsko může útočit víceméně téměř na kohokoliv. No a pojďme teda zatočit šipku, no a bude to na jih lehce doprava a to znamená, že se Skotsko utká s Anglií. Velké derby hned takhle na úvod, no a Anglie to zvládá s bravurou, poráží Skotsko 2-0. Tak opět teda tým, který útočil, na to doplatil, no tak uvidíme, zda to bude pokračovat tenhle ten trend. A teď tady máme Irsko, velice těsně, to se s největší pravděpodobností taktéž utká s někým z britských ostrovů, ale teoreticky tam může ještě přijít útok přímo na sever anebo přímo na jih a tím pádem by tam samozřejmě padl buď Island nebo Španělsko. Pojďme teda zjistit, kterým směrem to bude. No a bude to přímo na východ a to znamená utkání s Walesem. Opět teda derby na britských ostrovech a opět vítězí tým, který se bránil. Wales poráží Irsko 2-0. Hodně tomu i taky pomohlo to, že Irsko dostalo ve 34. minutce červenou kartu, už když za stavu 1-0 prohrávalo. No a Brooks to potom za Wales už pouze potvrdil v závěru. Wales tak tím pádem takhle na dálku zabírá tohleto území. No a stále platí, že tým, který se bránil, z toho nakonec vzešel vítězně, tak pojďme teda roztočit kolo po páté a teď tady máme Rumunsko. Rumunsko má vlastně jenom dvě varianty, respektive tři. Buď bude útočit na Maďarsko nebo Ukrajinu, po případě si zabere nějaké volné území. Pojďme teda roztočit šipku. No a bude to na jih, čímž si zabírá prázdné území Bulharska. Rumunsko je tak první tým, který útočil a nezmizel z fotbalové mapy. Je to teda díky tomu, že si zabralo prázdné území. Uvidíme teda, který tým bude útočit jako šestý. A je tady Česko. Velmi těsně, ale nakonec teda budeme útočit. Taktéž máme vedle sebe dvě volná území, Rakousko a Slovensko. No a jako bylo by docela fajn, kdyby nám něco z toho padlo, protože s Německem a Polskem se úplně jako asi hned do souboje pouštět nechceme. Pojďme teda zatočit čipkou, no a bude to na jihovýchod,
což bych řekl, že tak nějak asi pasuje na Slovensko. Z Česka se tak najednou stává opět Československo, no a příště, když třeba budeme točit, tak už samozřejmě můžeme útočit i na Maďarsko, po případě Ukrajinu, nebo můžeme ještě zabrat Rakousko. Každopádně tím, že jsme se rozšířili, tak je samozřejmě větší šance, že může někdo útočit taktéž na nás. Jdeme teda znovu roztočit kolo a teď nám tady padne Wales, který už se jednou ubránil Irsku, no a teď tady moc na výběr teda nemá. Buď se utká s Anglií, anebo se Severním Irskem. Roztáčíme teda šipku na útok, no a je to na jih, což znamená, že se Wales utká s Anglií. A další britský souboj teda vítězí opět Anglie, která poráží 1-0 a Wales díky gólu Kanea ze 73. minuty. No a Anglie už ovládla téměř celé britské ostrovy. Jediný tým, který se tam ještě drží, je Severní Irsko. Dalším útočícím týmem teď bude Nizozemsko, které teda nemá tu výchozí pozici fakt jako vůbec dobrou, protože na výběr teď přichází buď Anglie, Francie, Německo, Dánsko, Norsko a s hodně velkým štěstím Island. Pojďme se teda podívat, kterým směrem bude útočit, a toto bych řekl, že spíš vychází na Francii. Teď teda vypadne jeden z těch silnějších soupeřů, no a nakonec vypadává Nizozemsko. Podlehlo Francii až na penalty. Zápas teda otevřel Mbappé, Nizozemsko ale dokázalo do poločasu otočit skóre na svoji stranu. Coman poté srovnal, Xavi Simons poté dostal opět Nizozemsko do vedení, no a Giroud, hochu spasitel, v 88. minutce srovnal na 3-3. Prodloužení nám samozřejmě gól nenabídlo, no a potom penalty, které zvládla Francie, Giroud, Mbappé, Griezmann i Rabiot proměnili. Za Nizozemsko skoroval pouze Deron, Malen ani Depay svoje penalty neproměnili. No a Francie tím pádem vítězí. Francie tak opět rozšiřuje své území, tentokrát na sever. No a Francie teď už zaujímá docela jako silnou pozici v té Evropě. Dalším útočícím týmem teď bude opět Česko. Tak teď teda nevím, zda budeme mít takové štěstí a zabereme pouze území Rakouska. S největší pravděpodobností se s někým utkáme. Pojďme teda zjistit, kterým směrem budeme útočit. Je to přímo na sever, kde nás čeká Polsko. A jako myslím si, že by to mohlo být klidně hratelné. Polsko samozřejmě má svoje kvality. Každopádně podařilo se nám postoupit na penalty. Skóre bylo 1-1, pojďme se podívat, kdy padly góly. Bylo to až tady v závěru, Šimanský v 83. minutce vykřesl naději pro Polsko. Každopádně Barák za minutu 12 doslova srovnal to skóre na 1-1. Potom teda v prodloužení žádný gól nepadl, ale na penalty. Krejčí proměnil, Lewandowski srovnal. Barák proměnil, Švidersky srovnal. Linger proměnil, Grosický srovnal. Hložek proměnil, Zalewski srovnal. No a potom Šik proměnil a Šimanský selhal. A tím pádem Česká republika poráží Polsko a zabírá tím pádem obrovské území na severu. No, hezky se to tady zamodralo. Nejprve jsme teda zabrali území Slovenska, teď Polska. Co přijde příště? Tak naše dva útoky nám vyšly, teď každopádně bude útočit Německo a to samozřejmě může útočit i na nás. Německo má samozřejmě na jihu dvě volná území Švýcarska a Rakouska, může se utkat taktéž klidně s Francií anebo na severu s Dánskem, každopádně na východě má teda velkou hranici s českým územím. Pojďme se teda podívat, kterým směrem bude Německo útočit, a toto je lehce na severovýchod, a to bych klidně řekl, že i Švédsko. Tak to jsem teda vůbec nepočítal s tím, že by Německo mohlo až takhle vlastně prorazit do toho Švédska. Každopádně ten souboj nám tady vzniknul. No a pojďme se teda podívat, kdo z těchto dvou týmů z toho vzejde vítězně. Tak uvidíme, zda Německo expanduje do Skandinávie, a nebo naopak Česko dostane nového souseda. A tady se vítězem stává Německo, které poráží Švédsko 2-0. Území Švédska sice nepatrně změnilo barvu, každopádně teď už patří Německu. Dalším útočícím týmem bude Španělsko. To taky teda nemá moc nějak extra na výběr. Buď Portugalsko, Francie, nebo lehce nepatrně Anglie. Takže opravdu nelehké soupeře má na výběr Španělsko. Pojďme se teda podívat, kterým směrem to bude. Tam nikdo není, takže točíme znovu. A druhé točení celkem jednoznačně padá na Portugalsko. A vítězem tohoto zápasu je Portugalsko, které porazilo 3-1 Španělsko.
Každopádně rozhodli ten zápas až v prodloužení. Nejprve v prvním poločase Gaia poslal Španělsko do vedení, poté Joao Cancelo v 55. minutce srovnal stav na 1-1. No a v prodloužení nejprve v té první 15. minutovce Rafael Leao první gól na 2-1 a poté v té druhé 15. minutovce přidal ještě gól na 3-1. V souboji o Pyrenejský poloostrov tak teda zvítězilo Portugalsko, které taktéž teda už najednou nemá zas tak malé území. Zatím jsme viděli teda docela dost soubojů a málo kdo zabíral ty prázdná území. Jo a teď nám padlo Skotsko, já jsem zapomněl vyhazovat ty vypadnuté národy z kola štěstí. No, tak je to správně. Zas tak nic hrozného se teda nestalo, protože když jsme vytočili tým, který už tady vlastně být neměl, tak stejně útočit nemohl. Takže teď už teda půjdu ty týmy odstraňovat z toho kola štěstí postupně, vždycky když vypadnou. To je tím, že jsem toho dobyvatele točil fakt před více jak půl rokem, takže kdybyste chtěli více videí na tenhle ten styl, rozhodně dejte like a přihlašte se k odběru, ať vám podobná videa neuniknou. Můžeme teda znovu opět regulérně roztáčet kolo štěstí a máme tady Portugalsko, které teda nemá úplně příjemnou pozici, buď se utká s Francií, anebo s Anglií. Takže pojďme roztočit šipku. No a bude to na sever, což znamená Anglie. Velice zajímavý zápas, ve kterém nakonec vítězí Anglie 2-1. V prvním poločase se prosadil Kane, potom teda Ronaldo srovnal, ale hned na to Bellingham poslal Anglii opět do vedení, no a Anglie už to poté udržela a tím pádem poráží Portugalsko. Anglie teda po téměř celých britských ostrovech zabírá i Pyrenejský poloostrov. Portugalsko máme teda pryč, můžeme roztáčet kolo štěstí znovu a teď tady máme Dánsko, které se tomu několikrát lehce vyhlo, protože to nakonec skončilo pouze na nás, jako na Česku. Dánsko teď teda poprvé vytočené a bude poprvé na někoho útočit. Pro Dánsko je asi nejpravděpodobnějším soupeřem Německo, popřípadě na západě Anglie. Není vyloučený každopádně ani Island, Norsko, Francie, po případě taktéž Česko. Pojďme se podívat, kterým směrem teda Dánsko bude útočit, no a toto bych možná aj řekl, že je Island. Respektive území Norska ani Anglie to 100% netrefí, no a nejbližší k tomu je teda Island. Tak vidíš, to já očekával Německo nebo Anglii a ono ne. A v souboji těch dvou severských celků nakonec úspěšnější Island, který porazil Dánsko na penalty 5-4. Island se dostal v prvním poločase do vedení, Dánsko ale potom ve druhém poločase otočilo skóre na 2-1, Island každopádně ještě před koncem 90 minut srovnal na 2-2, potom se tady v prodloužení Island dostal opět do vedení, ale Dánsko na to za 3 minuty hned odpovědělo. Přišly teda na řadu penalty, ve kterých tady teda Dánsko a potom hned Island jednou zaváhali. Každopádně nakonec v 6. sérii Dánsko neproměnilo penaltu, a tím pádem Island vyhrává 5-4 na penalty. Tak Island rozšířil, sice nepatrně, ale rozšířil svoje území, což si ale nemyslím, že je pro Island úplně nejideálnější, protože teď je samozřejmě větší šance, že na něho někdo může zaútočit. Každopádně Dánsko je už 10. tým, který zmizel z fotbalové mapy. No, musím říct, že to vypadá docela zajímavě teď ta mapa. Anglie, Německo a Island. To jsou 3 celky, které mají území i ještě někde vlastně přes moře, což znamená, že je mnohem větší šance, že na ně bude útočeno, než kdyby měli vlastně nějaké území zcvrkle nějak uprostřed, podobně třeba jako Česko nebo Rumunsko. Zbývá tady taktéž 5 celků, které ještě vůbec nebyly vytočeny. Podíváme se, zda některý z nich padne teď. A je to jeden z nich, je to totiž Norsko. A Norsko má 4 jednoduché soupeře, buď Německo, Francii, Anglii, anebo Island. Pojďme se teda podívat, kterým směrem bude Norsko útočit a toto je přímý souboj s Anglií. Tak bylo by zajímavé, kdyby Anglie v tomhletom zápase vyhrála, protože by vlastně měla britské ostrovy, do toho ještě Pyrenejský poloostrov a taktéž část Skandinávie. Totálně roztříštěné území víceméně po celé Evropě. A Anglie opravdu v tomhletom zápase vítězí, opět v tom teda měli prsty Kane a Bellingham, no a Anglie nezabírá území jenom na jihu, ale taktéž i na severu. Každopádně vidíš tamto krčící se severní Irsko? Já bych se vůbec nedivil, kdyby klidně došlo až do finále, protože teď vlastně na něho může útočit pouze Anglie a Island a jako je hodně malá pravděpodobnost, že to na ně padne. Samozřejmě, kdybych vytočil severní Irsko na kole, tak je asi konečná. Každopádně teď teda jsme vytočili Anglii a já si prostě nemyslím, že to padne na to severní Irsko.
očekávám buď útok na Francii, nebo na Německo. Pojďme teda roztočit šipku. No a máme tady útok na Francii. Velice zajímavý zápas, samozřejmě i z historického hlediska. No a z posledních 4 zápasů jde Anglie teď po třetí hrát. Ale Anglie to opět zvládla, byť teda až v prodloužení. Konaté tady poslal už v 5. minutce Francii do vedení. Luke Shaw každopádně v 75. minutě zařídil prodloužení, ve kterém ve 101. minutě rozhodl gólem Jack Grealish. Tak Anglie teď zabrala obrovský kus západní Evropy, protože samozřejmě Francie tam pozbírala nějaká území. No a Anglie je zatím asi jako největším adeptem na celkového vítěze. Připsala si teď už 5. vyhraný zápas. Máme tady teda už top 10 týmů, ve které se nachází Island, Severní Irsko, Anglie, Německo, Česko, Maďarsko, Chorvatsko, Rumunsko, Ukrajina a Finsko. Je teda hodně fajn, že tady Česko stále figuruje a dostat se do top 10 je jako docela fajn. Každopádně Severní Irsko, Chorvatsko, Maďarsko, Ukrajina, Finsko, to jsou týmy, které ještě vůbec nebyly vytočené, což je teda přesně půlka a naopak Anglie ta hraje hochu snad furt. Pojďme se teda podívat, kdo bude další útočící tým a je to zase Anglie. No tak OK, tady přichází v úvahu pouze Německo, Island a možná Severní Irsko, ale to by muselo mít Severní Irsko hodně velkou smůlu, aby to padlo přímo na ně. Jdeme teda roztočit šipku. No a to je Severní Irsko. Hochu, tak Severní Irové, ti se tam hochu skrývali, co to jen šlo. No Anglie je teď každopádně našla, že ještě nezabrala. A víš, co by teď byla největší sranda, kdyby Severní Irsko vyhrálo a zabralo všechno území Anglie. Což se teda nestalo, Anglie vítězí 2-0, nejprve dal gól Saka a poté Harry Maguire. Anglie teda ve třetím zápase po sobě rozšiřuje své území, byť teda nepatrně, protože Severní Irsko to tam mělo opravdu jen takové jako skoro nic. Každopádně pro Anglii to v tuhletu chvíli znamená, že ovládá kompletně celé britské ostrovy, Pyreneje, Apeniny a má i část Skandinávie. A myslím si, že Anglie, pokud teda neprohraje s Německem, což z těchto týmů, které nám tady teda zbývají, si myslím, že je asi takové jako největší finále, které může být, tak jako jeden z těchto dvou týmů si myslím, že nakonec celou tu Evropu dobude. Ale kdo ví, můžeme třeba s Českem překvapit a nakonec celou Evropu zabrat my. Uvidíme. A další tým, který bude útočit, bude Island. Těsně to tam doklouzalo. No a když se podíváme na Island, tak ten opravdu může útočit fakt jenom pouze na Anglii, anebo pokud by to úplně přesně vyšlo, tak na Německo. Každopádně myslím si, že to bude prostě znovu Anglie. No jasně, na jih a tam je prostě už jenom Anglie. Anglie teda bude hrát 4. zápas po sobě. Za posledních 6 zápasů hrála Anglie 5x. Tak jak dopadne tenhle ten zápas? Anglie se teda docela natrápila. Ale nakonec i tak porazila Island 2-1. V prvním poločase poslal Anglii do vedení Jack Grealish. Potom teda Island v 80. minutce srovnal. Každopádně v 88. minutě rozhodl o výhře Anglie Stones. Anglie teda zas a znovu úspěšná. A už opravdu víceméně celý západ Evropy je čistě jenom Anglie. Tým, který teď bude útočit, je Česko. A na to, že Česko zabralo docela velké území v té střední části Evropy, tak se opravdu bojuje víceméně jenom na západě, kde teda dominuje Anglie. Každopádně Česko klidně může zabrat nějaké prázdné území. Pojďme se teda podívat, kterým směrem bude Česko útočit. A tahle šipka míří na Ukrajinu. Anglie si teď teda po 4 zápasech oddechne. Uvidíme na jak dlouho. A v tomhletom zápase vítězí Česká republika 2-1. Ukrajina nezvládla hned svůj první zápas, byť byl až takhle na konci. Ukrajina se navíc v tomhletom zápase ujala vedení, Hložek každopádně hned za 4 minuty srovnal, no a potom v 77. minutce Barák rozhodl o výhře Česka. Tak pozor na to, Česko má taktéž docela solidní území, poté co zabralo Slovensko, potom porazilo Polsko, teď Ukrajinu, no a myslím si, že po Anglii má Česko druhé největší území v tuhletu chvíli. Tým, který teď bude útočit, tak je Německo. A tady kromě prázdného území na jihu přichází v potaz pouze 3 soupeři. Anglie, Česko a Finsko. Tak uvidíme, kterým směrem to nakonec bude a je to na západ, kde je Anglie. Takže jak jsem říkal, asi takové předčasné finále,
a Německo nakonec vítězí 4-3. Byla to teda solidní přestřelka. Hned ve druhé minutě Saka poslal Anglii do vedení, v 15. minutce každopádně Sané za Německo srovnal na 1-1, pak teda skončil první poločas, no a ve druhém poločasu Anglie opět vedla po gólu Medizna, Gündogan každopádně srovnal pro Německo, Bellingham potom opět dostal Anglii do vedení, o minutu později každopádně Emre Can opět za Německo srovnal, no a v prodloužení ve 111. minutě gólem rozhodl Miller. Přesně v tomhletom je dobyvatel zajímavý a taktéž krutý, protože Anglie zvítězila 7x a pro Německo se teď jedná pouze o druhou výhru, i přesto má teď Německo víceméně půlku Evropy pod sebou. Blížíme se pomalu, ale jistě do finále a teď bude útočit Maďarsko. Maďarsko ještě spolu s Chorvatskem a Finskem ještě vůbec neútočili, takže pro Maďarsko je to teď premiéra a pokud padne útok na sever, tak se utká s Českem. Bude to teda útok na sever? Ne, tohle je útok na západ, kde je ještě volné území Rakouska, takže Maďarsko dostává nějaké území zadarmo. Maďarsko mělo teda opravdu velmi těžký první souboj, každopádně dalším útočícím týmem bude Česko. A to klidně teď může na to Maďarsko zaútočit, každopádně pokud padne jakýkoliv směr na sever nebo na východ, tak bude Česko zabírat taktéž volné území. Uvidíme teda, co padne. A tohle bylo téměř prázdné území Moldavska, každopádně spíš si myslím, že to míří na Rumunsko. A Rumunsko bychom mohli porazit. A porážíme 4-0 naprosto dominantním výkonem. V prvním poločase teda hned ve třetí minutce Hložek a potom ještě Šik, Holeš a Barák ve druhém poločase. Naprostá demolice Rumunska a Česko rozšiřuje svoje území. OK, máme tady teda top 5, ve kterém je Finsko, Německo, Česko, Maďarsko a Chorvatsko. A právě Chorvatsko si myslím, že je na tom úplně nejlépe, protože to je vlastně bráněné Maďarskem, na to nikdo jiný zaútočit nemůže. Každopádně Chorvatům by asi úplně nevyhovovalo, kdybych je vytočil a kdyby útočili na Německo. To je pro ně asi jako jediný scénář, který úplně nechcou. Každopádně když budou takhle furt bránění tím Maďarskem, tak klidně můžou vlastně dojít až do finále. Uvidíme teda, kdo bude útočit. A je to Maďarsko, které samozřejmě může zaútočit klidně na ty Chorvaty, ale může zaútočit klidně i na Česko, popřípadě Německo. Jediné v klidu je Finsko, které na severu hochu, tam se Maďaři jako nedostanou. Takže pojďme zatočit směr útoku a je to právě na to Chorvatsko, které jsem teď říkal, že je nejvíc v klidu. No, tak uvidíme, který z těch dvou týmů na jihu zvítězí. Maďarsko zatím zabralo pouze bez boje území Rakouska, Chorvatsko zatím ještě nezabralo vůbec nic. A vítězně z tohoto duelu vzešlo Chorvatsko, rozhodovalo se teda až na penalty. Chorvatsko se už v 7. minutě ujalo vedení, Maďarsko každopádně ve druhém poločase otočilo to skóre na svoji stranu. Majer každopádně za Chorvatsko ještě srovnal v 84. minutce. Prodloužení pak gól nepadl, každopádně šlo se na penalty a Maďarsko hned první penaltu neproměnilo. Chorvatsko každopádně nevyužilo tohohle zaváhání. Maďarsko se potom v penaltách dostalo do vedení 1-0. Za Chorvaty každopádně srovnalo Luka Modrič a bylo to 1-1. Maďaři potom další penaltu znovu proměnili, stejně tak Chorvati. Potom každopádně Nego za Maďarsko neproměnil, no a to byl vlastně ten kámen úrazu. Chorvati totiž potom proměnili znovu, Maďaři sice taky, ale Budimir potom za Chorvatsko proměnil poslední penaltu a tím pádem se Chorvati můžou radovat z vítězství. No, zbyly nám tady už pouze 4 týmy a jedno je jisté. Chorvatsko ani Finsko se spolu teď nějak utkat nemůžou, protože v cestě stojí obrovská území Česka a ještě větší území Německa. Tak uvidíme, kdo teď bude útočit a bude to Německo, které každopádně může zaútočit úplně na kohokoliv. A soupeřem Německa nebude nikdo, protože Německo zabírá prázdné území Švýcarska. OK, točíme teda znovu a máme tady Finsko. To zatím jako jediné ještě nehrálo žádný zápas a může se teda utkat buď s náma, nebo s Německem, nebo taktéž může zabírat nějaké prázdné území. Tak uvidíme, kam to bude. A tohle znamená souboj s Německem. V tomhle zápase teda nakonec vítězí Německo 2-1. Opět to bylo ale docela těsné. Wirtz každopádně dostal Němce do vedení. Uronen potom srovnal, no ale Miller opět rozhodnul.
a Německo tak zabírá kompletně celou Skandinávii, tak Finsko, že vydrželo takhle dlouho, tak jako nakonec ve výsledku nic moc nepředvedlo. No a máme tady poslední trojici týmů. Německo, Česko a Chorvatsko. Teď samozřejmě na kole štěstí vytočím jeden tým, na druhý tým se bude útočit, no a samozřejmě třetí se bude smát, protože pro něj to znamená, že už se dostal do finále. Který tým teda bude útočit? A bude to Česko, takže bohužel bez boje se do finále nedostanem. S kým si to teda rozdáme v pomyslném semifinále? A bude to Chorvatsko, takže Německo se bez boje dostává do finále. No a nás čeká těžký souboj proti Chorvatům. Tady to může dopadnout asi jakkoliv. A my porážíme Chorvatsko 2-1, až v druhém poločase padaly góly. Hložek v 58. minutce dal gól, potom nás do dvougólového vedení poslal Král. Ivanušec sice v 83. minutě snižoval, každopádně my jsme porazili Chorvatsko a jdeme do finále dobyvatele proti Německu. Tady teda vidíme, jaké území se podařilo zabrat Německu a jaké území se podařilo zabrat Česku. A jakože musím říct, že jsme měli i jako trošičku štěstí. Na druhou stranu, Německo vyhrálo 3 zápasy a jednou zabíralo prázdné území a Česko vyhrálo zápasy 4 a jednou zabíralo prázdné území. Takže co se bojů týče, tam jsme vyhráli víckrát jak Německo a jakože finále bude náročné pro Česko, ale proč by nemohlo vyhrát? Teď teda díky kolu štěstí zjistíme, který tým bude ve finále hrát jako domácí, pojďme to teda roztočit a bude to Česko, které bude domácí. No a na finálový zápas se podíváme takhle živě, tak uvidíme, jak tenhle ten zápas mezi Českou republikou a Německem dopadne. Německo má teda úvodní výkop a asi bude mnohem více na balónu. Emre Can čeká, co bude dělat s balónem. Německo stále na balónu, úvodních 6 minut, Češi zatím jenom brání. A teď tady Gundogan prochází, přihrávka na Saného, ten se ale vrací s míčem zpátky. Opět Emre Can, Miller, nalevo je úplně volno, ale Česko teď vybojovalo balón a uvidíme, jak dlouho mu vydrží na kopačkách. A teď je tady Masopust u vápna, zkusil centr, ale ten si pohlídal brankář. Odkop jsme každopádně zachytili, teď je tady Sadílek, dělá si prostor, jde až do vápna, posouvá na Douděru, ten zpátky na Sadílka, Souček, otočka ve vápně, ta nevyšla. Německo to tady ubránilo. Teď se teda opět Německo nadechuje k nějakému útoku. Miller, ale byl tady zastaven uprostřed. Teď je u míče Souček a to byl faul. To byl faul na Millera. Německo tak může rozehrávat tuhletu standardku. Miller už je u míče tentokrát u vápna. Posouvá zpátky. Německo hledá nějakou skulinku, kterou by to dostalo do vápna. Teď možná centr od Kimmicha. Ne, Kimmich jde sám až do vápna. Přihrávka na Virce. Ten dělá kličky. Gündogan. A ten ale o balón přišel a Douděra hned peláší dopředu. Opět si to Douděra pokopává. No a toto je rychlý protiútok od Douděry. Teď by to chtělo centr, ale ve vápně zatím nikdo. A tohle to bude rožek. Rüdiger to tam vykopl. Uvidíme, co Češi vymyslí z rohového kopu. Tak, centr do vápna a tam je Chorý, který ale vůbec nevyskočil a Ter Stegen si už jenom v klidu balón sebral. Tak to je škoda, že jsme teď nevyužili vůbec Chorého a teď opět bude útočit Německo. Tady se Sané skvěle otáčí, Gnabry zkusil střelu, ale díky bohu za to, že se mu tam Miller připletl, protože jinak by to možná i skončilo gólem. A teď Masopust posouvá balón po lani dopředu, centr do vápna, Hložek se tam k zakončení nedostal. Balón bychom tady ale možná ještě mohli mít, Souček zpracoval a rozehrává na Masopusta. Možná přijde druhý centr, patička na Součka, ten dává další patičku na Masopusta. Masopust ještě přenechává Součkovi a ten už se tady zakličkoval až moc a nic jsme z toho neudělali. Máme tady balon u vápna, Provod zkusí střelu, ale ta je zblokovaná. Další pokus o střelu, opět zblokované. No a máme tady poločas, ten teda zatím končí bezgólově 0-0. No a není divu, protože oba dva týmy vystřelili pouze jednou. Očekávané góly 0,0,00. 0,0,00. Do píči. Německo každopádně mnohem více drží míč, má lepší přihrávky i úspěšnost driblinku, ale ve druhém poločase se to klidně může zlomit, stačí, když přijde nějaký jeden gólíček a třeba i Česko vyhraje. Teď navíc má Česko hned z rozehrávky balón a Provod jde dopředu.
A provod prochází, provod je ve vápně, zkus vystřelit, hochu. Ježíš, hochu, ty si to šteluješ jak v přípravce prostě na silnější nohu. No tak to jako nic, že jo. Německo dokázalo zblokovat tuhletu střelu, ale výborně jsme teď tady vybojovali balón. Hložek táhne balón dopředu. Centr do vápna, tam je provod, zkusil střelu, odražené balóny a bude to Rožek. No tak teď výborný centr do vápna od Hložka a provod tentokrát nic nevymýšlel, zkusil vystřelit a byla to samozřejmě výborná šance. Máme tady teda Rožek, no a tam je Chorý, ale to si vezme Ter Stegen, to prostě, to musí letět aspoň na penaltu toto. No a teď jde dopředu Německo, vpravo je hodně velké volno, tam je Sané. Ale Sadílek ve vápně odzbrojil Saného a teď balón dopředu. No, ale Rüdiger si to tady pohlídal. Nedal prostor českému týmu. Ale teď výborně jsme tady opět zabrali. Odebrali jsme míč Müllerovi. Souček vyváží. No, ale opět tam byl Rüdiger. Tak teď se obrany teda činí. Krásná patička, ale naštěstí to tady Němcům prošlo mezi nohama. Tam mohlo jít Německo klidně do přečíslení. A tady jsme měli i trošku štěstí. Provod, rozehrává na Hložka. A Hložek tady možná něco zkusí vymyslet. Rozbíhají se mu tam další hráči, Hložek ale stále míč drží a zkusil střelu a trefil prvního hráče před sebou, no tak hochu, co to je. A teď opět Německo jde dopředu, Gündogan, nepřihrál ale přesně, tak též trefil prvního hráče a Česko teď může přecházet rychle dopředu, Hložek u míče, dává úplně napravo Lingrovi. Lingr prošel až do vápna, stále Lingr, dává dozadu na provoda, ten vrací, ale tady jsme o míč přišli. Ještě vybojovaný balón, střela, kterou Ter Stegen vyráží na Rožek. Tak druhý poločas teda mnohem lepší z české strany. Myslím si, že už jsme vyslali více střel na branku než Německo. Bohužel nebyly to dobře umístěné střely, byť to byly jako dobré pozice na střelu a teď pozor na to. Německo to tady málem zadrbalo a my jsme mohli jít velmi jednoduše do vedení. Teď tady na druhé straně Sané, ale ubráněný Holešem. Ne, tak ještě Sané vybojoval ten balón a pozor na tuto střelu. Staněk musel vyrážet a je z toho Rožek pro Německo. Tak příležitosti na obou stranách, teď teda musíme bránit Rožek Německa. A toto je dobrý centr, odhlavičkováno pryč, ale ještě ale je Německo u míče. Müller zkusil střelu, naštěstí vedle. Jo a ne, tam byl asi faulíček. Tady rozhodčí domlouvá hráčovi. No, budeme muset ubránit tenhle ten přímý kop. Tak co tam Německo vymyslí? Kimmich si to vezme na sebe a toto byla spojnice. Tak pozor, ještě tady je Emre Can, ale výborně jsme tady vystoupili. No, tak teď jsme teda měli velké štěstí. Tyčka nás zachránila a Německo teda v závěru zápasu tlačí. Kimmich bude teda opět rozehrávat standardku. Možná na krátko, možná centr do vápna, těžko říct. Uvidíme teda, co tam přijde. Tak je to rozehrávka na krátko a tady je Gnabry. A ten jde velmi jednoduše až do vápna, hoši. Nikdo tam nevystoupil nakonec až teď a bude z toho další Rožek. Tak teď už asi přijde centr. A bohužel Müller tam vystoupal ze všech nejvýš, trefil ten balón ideálně a zakončuje do branky. Německo se tím pádem v závěru zápasu ujímá vedení 1-0, tak tenhle Rožek bohužel Česko vůbec neubránilo dobře. Müller tam byl úplně osamocený, nikdo tam s ním téměř neskákal a krásně to trefil k tyčce. 87. minuta a Německo vede 1-0. Tak Česko teď musí opravdu hned vyvést balón dopředu a zkusit zaútočit, jestli chce do prodloužení, musí totiž srovnat. Sadílek na Součka, tady je Čvančara a Čvančara bere balón, ale byl zastaven. A nastavujou se 3 minutky, 1 minuta už je pryč a Gnabry vyváží balón do bezpečí daleko od branky Německa. Teď je tady Müller, Gnabry, no a Němci už si to asi zkušeně pohlídají. Ještě je tady Schlotterbeck, který se dostává dopředu, prochází až do vápna střela, která míří vedle, ale byla to poslední akce tohoto zápasu ve fotbalovém dobyvateli národů, tak teda vítězí Německo, Česká republika bohužel na druhém místě. Jediný střelec gólu ve finále, Thomas Müller, který i předtím rozhodl za Německo několik zápasů. Německo tím pádem zabírá kompletně celé území Česka, no a stává se celým vítězem tohohle dobyvatele. Pro Německo byl vlastně klíčový moment, když tam dokázali porazit Anglii, čímž získali jakože obrovské území a pak už si to tak nějak jako hlídali. A teď ve finále to bylo jako vyrovnané. Česko opravdu drželo krok, bohužel jeden neubráněný Rožek,
jedna šance, která Německu vyšla, my tam naopak bohužel z některých pozic, kdy jsme mohli dát gól, ten gól nedali. Německo tak nakonec teda vítězí. Pokud se vám tohle video líbilo a chtěli byste vidět další videa z Dobyvatele, rozhodně dejte like, sledujte mě taktéž na dalších sociálních sítích, jako je Instagram a TikTok, odkazy máte vždy dole v popisku pod videem, no a budu taktéž moc rád, když se přihlásíte k odběru. Zatím se mějte a čau.